proč jsem přijel pozvání. Já nějakým způsobem jsem se dostal k tomu, že jsem lékař a léčím část Krausovy rodiny. Někdo, já nevím, jestli Jana Krausová nebo David Kraus, mi někdy v prosinci nebo v listopadu řekli, nechceš do show Jana Krause? A já naprosto jako velkorysá, velkohubě jsem řekl, no samozřejmě to není problém. No a pak jsem na to zapomněl. A naraz před třemi týdny se ozvala produkce Dobrý den, pane doktore, jste host v show Jana Krause, no tak mě polil pot a no proč jsem přišel, protože já nechci říkat takový ty mediální řeči typu, že to nejlepší show a že chci, zkrátka jsem se dostal k léčbě rodiny Krausovy, nabídli mi to, já jsem na to dávno zapomněl, protože jako hrdý chlap jsem řekl, to není problém, no a teď mi začala celka prdě. Teď jsem se začal bát, ale když jsem to slovo dal, tak jsem tady. Svým způsobem ano a svým způsobem ne, samozřejmě vzhledem k tomu, že jsem primář rehabilitace a spolupracuju nebo pracuju s tím jedním z nejuznávanějších fyzioterapeutů nebo lidí v rehabilitaci profesorem Kolářem, tak předpokládám, že alespoň část otázek se bude točit kolem, logicky kolem, jaksi kolem rehabilitace. Já se o to pokusím, protože jsem s ním teď mluvil v zákulisí a pan Kraus nechodí úplně optimálně, aby si představoval. Mám strach. Mám strach a trému, nebo strach je asi silný výraz, ale trému.